Ahoj fanoušci, vítejte u již devátého dílu podcastu Mezi koši. Společně s mojím kolegou Daliborem bychom rádi přivítali našeho hosta Honzo Švandrlíka. Honzo, vítej. Ahoj, díky za pozvání. Honzo, naše klasická rubrika začátky basketbalu. Byly u tebe něčím zajímavé? Tak já bych řekl, že ani ne, protože táta hrál basket, takže jsem k tomu byl tak trochu předurčený. Začínal jsem v Plzni, a jako podle mě nic, nic nějak zajímavého na tom nebylo. No a basketbal v Plzni, jak, jak ten si vede? Tak vede si momentálně v první lize. Podle mě jsou tam nějaký, že se chtějí vyškrábat nahoru. Podle mě se to tam začíná dělat dobře, tak uvidíme, jak jim to půjde. No a, a to, že se dostal pak později do zahraničí, k tomu se dostaneme. Tak co to za ta tvé příprava? Byl jsi jako velmi talentovaný, nebo jak si vypadala v té době? Bylo to jako tělesnou schránkou, nebo tak to bylo? To bych řekl, že to bylo dost. Měl jsem vlastně, bych řekl, štěstí, že jsem byl takový trošku uspíšený. Takže vlastně v 15 jsem měřil tak stejně jako teďka. No. <laughs> Takže to bylo určitě jedna z výhod a trošku mi to, celkem mi to šlo, když jsem byl mladý. No. Mm -hmm. A jaké to uh, vlastně bylo se v 15 letech úplně odříznout a jít do jiné země? Tak bylo to hodně těžký. Já si to třeba teďka, když vidím 15 letý kluky, tak si to ani nedou představit. Vlastně v mojí hlavě už jsem byl dospělý chlap, ale jako asi jsem do toho měl hodně daleko. Ale podle mě ještě těžší to vlastně bylo pro rodiče, protože jsem jedináček a oni mě vlastně pustili jediného syna do světa, takže pro mě si myslím, že to bylo ještě těžší. Mm -hmm. To bylo v roce 2009, ty jsi směřoval do Malagy a to bylo tenkrát přes nějakého skauta, nebo si tě vyhlídla přímo Malaga, nebo co k tomu ještě přispělo? Který tomu tak přístupu? mě vlastně takhle tam vytáhl agent Filip Parun s Kamilem Přeřábkem. My jsme se tam původně jeli jenom tak podívat s tátou, ale nějak se nám to jako zalíbilo a byla to trošku změna plánu, protože jsme měli do, do pražského USK, ale rozhodli jsme se když už někam jít, tak to stojí za to. Za sluníčka. <laughs> Ty jsi poté působil ještě vlastně rok na Kanárských ostrovech. Jaké to bylo tam oproti té Malaze? Tak to bylo úplně jiný, protože vlastně Malaga je takový velký klub, kde se o nás fakt jako starali a na druhou stranu tak ta, ta Kanárská akademie, to je taková trošku vojna, že prostě tam se s tebou nikdo nemaže, vstáváš 6 hodin ráno, chodíš na tréninky, běháš v podunách, prostě hodně mi to pomohlo dospět, ale bylo to takový rozhodně těžší, protože se prostě nikdo nemazal s náma, ale zocelilo, tě, zocelo mi to. No a to, že jsi šel ještě do tady té akademie a skončil si to působení v Malaze, to bylo proto, že už se připravoval na nějaké další plnění, nebo nepohodl se z Malaze, nebo kdy byl ten problém? Tak to bylo, že jsem viděl, že zase to nebude, že jsem až tak dobrý, že bych se mohl tím živit, hrát Euroligu a pak si nakoupit pár bytů a spokojně dožít. Viděl jsem, že to až taková sláva nebude, tak jsem chtěl prostě ten basket využít k tomu, abych získal vzdělání, trošku si užil, pocestoval a prostě využít ty možnosti toho basketu a vyhodnotil jsem to jako nejlepší cestu. A když jsi teda přecházel potom do Ameriky, Cítil jsi tam velký rozdíl oproti tomu evropskému basketbalu? Jo, tak to je úplně jiná mentalita. Prostě já jsem ještě šel vlastně na junior college, kam chodí dobrý basketbalisti, ale trošku horší studenti a jako je to tam takový divoký, takže basketbalově to bylo hodně jedna na jedna a to bylo to pro mě složitý, protože jsem fyzicky až tak nebyl rychlej a výbušný jako spoluhráči, takže jsem si musel najít svůj roh a střílet trojky. <laughs> mm, takže Junior College, to by se teda z Kanáru rovnou nepovedlo do D1, nebo si to ani nechtěl do té nejvyšší juniorské? Chtěl se ještě chvilku rozehrát v té v Americe předtím? To ani ne, ale tam byly nějaký problémy, že Malaga by je vlastně profesionální klub a něco se tam řešilo, takže vlastně tady tou cestou to byla taková obklika, jak se tam úspěšně dostat. No, tak tady postoupíme k tomu největšímu v Americe, co se týče studentského života, NCAA, vlastně nejvyšší soutěž školní, ty jsi hrál navíc Division One, úplně tu nejvyšší. Narazil jsi třeba na nějaké spoluhráče, protihráče, kteří jsou dnes hvězdami NBA, protože je to docela klasika, že se to takhle stává. Tak vlastně já jsem hrál, i když to byla ta první divize, tak to nebylo úplně top škola, byla to taká menší, ale měli jsme štěstí, že jsme vlastně vyhráli dvakrát konferenci za ty dva roky, co jsem tam byl. Takže jsem si zahrál proti Duke a Oregonu, což jsou jako velké školy a tam hrál Marvin Bagley a ještě několik hráčů NBA, takže jsem měl to štěstí se s nimi potkat. No, a jaké bylo třeba to zázemí na těch univerzitách, nebo teda na té tvojí hlavně, Uh, jak se to dalo srovnat, jako, jako vás pečovali, co třeba uh, nějaké regenerace, uh, příprava i, i kondiční, příprava i nutriční. Jak to bylo v tomhle? Tak, jako jak jsem říkal, ta moje škola nebyla úplně veliká, takže to nebylo úplně. Já jsem měl možnost vidět třeba Iowa State, což je obrovská škola, že tam to bylo ještě na úplně jiném levelu, ale vlastně i u nás to bylo, bych řekl, na, nevím, těžko srovnávat, ale asi jako o trošku víc větší budget se do toho dával než tady i, že prostě jsme měli tady ty nohavice a to, tak tam prostě jich bylo deset a že jako v tomhle to bylo, oni jak neplatí ty hráče, takže vlastně do tohohle hodně investují v té Americe. My jsme se dívali na tvoje nějaké statistiky, po dobu, co jsi byl <laughs> v NCAA. A ty zdal proti škole Farlight Dickinson, jestli to čtu správně, 27 bodů. Jak vzpomínáš na tyhle okamžiky, je to vlastně nejvíc bodů, co si dal v NCAA? Tak to, bylo, to, to byl dobrý den, no. to si vzpomínám, to prostě... Tam, já jsem tam zase tolik nehrál a pak nějaký den si to sedlo, začalo to tam padat a vyhráli jsme vlastně doma, takže potom to bylo... bylo byl to dobrý den. <laughs> je, je pravda, že v těch statistikách, když jsem se koukal, tak právě tenhle zápas tam figuroval snad u všech statistik. Co se týče doskoků trojek, Jde vidět, že ty ten zápas sedl nejenom střelecky, ale tam si to sedlo ve všech směrech. A, a co v těch dalších zápasích třeba po tady tomhle, protože už to nebylo podobné? Pak už to nebyla taková sláva. No? Tak bylo to, já nevím, nechci říct náhoda, ale prostě se tam všechno sedlo a pak to až tak nešlo. Jako měl jsem vždycky nějaké záchvěvy, že. Se to zlepšilo, zhoršilo, ale celkově už se to dnes sešlo, tak jako tady ten památný den. Uh -huh. <laughs> uh, March Madness, to je vlastně asi nejvýznamnější část sezóny, si myslím, v jej, uh, Ty jsi to zahrál, určitě, že? No, zahrál jsem si to, jako tým to hrál, já jsem si zahrál tak 10 minut, <laughs> rozlomil mi nos Marvin Bagley a. Nedal jsem ani bod, ale zkušenost to byla dobrá. No a mohl bys si nám ještě popsat, co teda je pro všechny fanoušky, kteří, kteří nesledují třeba tolik tou zámořskou univerzitní soutěž? Tak to je vlastně úplně vrchol toho univerzitního basketbalu tam. Je to vlastně 64 nejlepších týmů, který jedou pavouka až do konce. My jsme se dostali do té 64, pak jsme hned vypadli po každý, ale je to vlastně jedna z nejsledovanějších věcí v Americe dělají se ty brakety a všechno, jako celá, celá, Amerika to sleduje. Vlastně většina hráčů po opuštění vysoké školy míří na draft. Ty jsi uvažoval o nějakém draftu v NBA? <laughs> tak já bych neřekl, že většina, protože těch univerzit je tam 300 a vlastně berou 60, 60 nejlepších borců, takže si myslím, že z 27 body v jednom zápase to asi nebylo úplně na pořadu dne. <laughs> <laughs> no a ještě studijně, kdyby se k tomu vrátil, ta škola nebyla špatná. Co jsi tam studoval a jak myslíš, že to třeba využiješ v budoucím životě, třeba po tomhle, po basketu? Tak já jsem tam studoval vlastně bakaláře mám v tom, v mezinárodním obchodě a masters pak jsem ještě udělal ve financích. A jak to využiju, to nevím, to je taková otázka, ale jsem rád za to, že mám prostě nějaký papír, Nějak umím jazyk, takže snad je to lepší než nic. Určitě, no, určitě. My jsme četli tvou tvůj, tvůj stránku na LinkedInu, takže. Mm -hmm. <laughs> Víme, co tam piguje, jsem připraven. <laughs> jsi připraven. <laughs> uh, no, pomalu se přesouváme teda k sem k nám, do OPAVY. Jaké to bylo se rozhodovat, když jsi byl ještě v Zámoří a přicházely nějaké nabídky? Co bylo za prvé tím hlavním aspektem, jít vůbec do Česka? A pak uh, ta OPAVA, proč jsi si vybral tohle naše? Město? Tak já už jako by jsem tak nějak cítil, že trošku možná na čase se vrátit domů, což se mi úplně nepovedlo teda, ale, <laughs> <laughs> ale jako už to bylo prostě dlouhý a chyběla mi i nějaká prostě parta, protože zase v té Americe to není úplně jako tady jsme prostě parta kluků, co si jde zahrát basket, když to úplně jako odlehčím a přeženu. Takže to mi chybělo a prostě jsem se rozhodl a do Opavy, tak si myslím, že hodně, hodně bylo, že vlastně tady je trenér Čouda a druhý, že byla Liga mistrů a to jsem si chtěl prostě zahrát. Takže. No a k tomu trénování právě si zmínil Čoudu, tak kdyby se zeptal třeba na herní systémy, kolik akcí se hraje tady, kolik akcí se hrálo třeba tam, kolik jste jich měli, těch signálů? Já bych řekl, že jako Počtově to bylo podobné, ale my jsme to víc měnili, jako v Americe. Tady, jak už si říkal Martias, tak tady je to, že se to jednou naučíš a už to tam je. Aha, jasně, jasně. Potom vlastně se můžeme bavit o té lize mistrů, kterou si už zmiňoval. Hned tu první sezónu si s Opavou zahrál. Jaký jsi měl třeba z toho pocit, když jsi, když jsi věděl o tom turnaji March Madness? Co jsi z toho měl za pocity? Tak byl. jako ta Liga mistrů začala úžasně, že jo? jsme tady slavně vyhráli, pak bohužel nějak jsme doplatili i na to, že jsme se hodně zranili a to a hodně to zhořklo, ale furt to byla úžasná zkušenost, prostě já to ještě navíc mám rád takovýhle cestování a tak, takže já jsem si to užil a hrozně rád to vzpomínám a snad se ještě dočkáme. <laughs> V čem by si porovnal největší rozdíly mezi NCAA a Ligou mistrů? Tak já bych řekl, že tam je hodně odlišný styl ten bas, toho basketu, protože NCAA, i když je to, bych řekl, hodně kvalitní basket, tak furt, je to, furt to není dospělý basket. Jsou to prostě 20-letí kluci, je to hodně ohře hodně jedna na jedna a to chlap tady, Liga mistrů je prostě kvalitní, ale dospělý basket hlavně dospělý basket a to si myslím, že je ten největší rozdíl. Takže tam hraje třeba ještě nějakou, nějaký prvek ta nerozvážnost, že je tam třeba víc ztrát, nebo jak bys to nejvíc popsal? Hraje se tam basket asi hlavně rychlej, ty rychle protiútoky, že jo, se zakončují i z horších třeba pozic, takže je to třeba umírněnější v tom dospělém basketu, jak jsi říkal? Právě je to o hodně víc prostě taktický, tam je to, se to hraje, prostě zakončuje se ve třetí vteřině, je to úplně jedno, to tam prostě někdo vykulí. Tady je to prostě o taktice, o chytrosti, není, není tam úplně až tak třeba ten nárok na tu fyzičnost, i když zase v té lize mistru je to trošku jiná písnička, ale prostě to bych řekl, že ten největší rozdíl. Uh -huh, uh -huh. A když se podíváme na fanoušky, uh, jaké to bylo hrát proti v obrovských halách, jakoby ještě ve státech? chodilo hodně fanoušků? To bylo super, já bych řekl, že já jsem si i vybral opavu z toho důvodu, že prostě tady ta hala je krásná, je to nejhezčí hala největší v republice a já prostě to hned se hraje trošku líp, jako trošku je to takový na to ego to tak polechtá, že si to tak <laughs> <laughs> ale nepochybně si hrál taky ve velkých halách, před taky asi tisícovkami fanoušků. A více tam byly i rostleskáčky, to tam funguje, ne? Takové ty rostleskávací týmy, no, které vás podporují. fungují, tanecnice a haly. Jako já jsem nejvíc asi hrál ten March Madness a tam bylo nějak 20, 20 tisíc, nebo přes 20 tisíc. Jo. Po ukončení té první smlouvy tady v Opavě si nepochybně dostával i třeba nabídky z jiných klubů. Co tě přimělo prodloužit tu smlouvu? Byly to ty podobné, podobné důvody, proč si uzavřel tu první? Tak jako já, bych řekl pravdu úplně, tak jsem tady asi neplánoval zůstat takhle, jak jsem tady zůstal, ale jsem za to hrozně rád a já bych řekl, že hlavně to bylo to, že po tom, co jsem vlastně po dvou letech vždycky šel úplně někam jinam a zase se tam prostě nový kolektiv, nový prostě kam znova zapadat, tak jsem z toho byl takový trošku unavený a chtěl jsem prostě už se někde začlenit a prostě nějak zakotvit, tak jsem zakotvil snad tady, mě nějak vzali mezi sebe. <laughs> okay. a vlastně většina opavské kabiny tvoří hráči z Ostravy. Bylo pro tebe těžké zapojit se do toho kolektivu, když si s ním vlastně víceméně nehrál? Tak jako těžký samozřejmě, všichni jsou tady Ostraváci, jsou podobný ročník narození, znají se asi od, od plínek, takže jako úplně lehký to nebylo, ale řekl bych, že jsem to nějak zvládnul. I, ten přízvuk už mám trošku. Což, To, no. to se musí trénovat. <laughs> no. A třeba co žití v Opavě? Přišel jsi tady po několika letech ve Španělsku, několika letech ve Státech. Našel jsi tady kámoše i třeba mimo basketbal, anebo Procházíš se opavskými parky, nebo jak si užíváš to naše městečko tady? No, tak občas s váma zajdu na pivo třeba. Ale... <laughs> <laughs> jako mně se Opava líbí, že je to taká ideální velikost města, že tady je, jakoby, je dost velký na to, aby tady bylo všechno, ale zase to není úplně velké město, že tady je prostě ruch a tak, takže pro mě je to taky ideální. Akorát teda ta pláž tady trošku chybí, no, ale... <laughs> Dá se to obětovat. No, byl jsi někdy zkusit naše uh, Sádrové jezero? Byl jsem měl, jsi, měl jsem tu čest. Měl no, a nestačí, nestačí. Jo. A není to úplně malé, no, ale. <laughs> Nechci to urážet. Ne, jo, no, jasně. <laughs> uh, no, my víme o tobě, že máš rád uh, tréninky s kondičním trenérem Mířejovským. Co bys konkrétně třeba vyzdvěl na těch trénincích? Co se ti líbí? Protože víme o tobě, že si fyzický hráč, máš dobrou tu tělesnou schránku. Jak na tom trénuješ? Jak vypadají ty tvé tréninky? Tak mě Míře hrozně jakoby odevřel oči v tom, že já jsem vždycky dřív chodil do posilovny, co nejvíc to tam nabušit, zvednout to co nejvíc a jít pryč. A on mi trošku učí jakoby poslouchat to svoje tělo, využívat víc svalových skupin, nebo jak on to nazývá, a tak různě, takže rozhodně mi jako rozšířil obzory Mířa. A myslíš, že ten jeho příchod může hrát roli v tom, že ta sezóna je tenhle rok tak úspěšná? Nejen pro tebe, pro ostatní hráče, pro ten celý tým? Tak já si myslím, že všem nám rozšířil obzory, prostě snaží se s námi pracovat nakupujeme na právě do regenerace, doháníme Ameriku, takže já si myslím, že to je super a rozhodně má svůj velký podíl na tom, že letos nám to celkem jde. Teď, když se pomaličku přesuneme k tvému osobnímu životu, jaký je Honza Šandrlík mimo palubovku? Co bys na sebe prozradil? Hmm, tak já si myslím, že normální nějaký kluk není na tom úplně nic zajímavého. <laughs> Dobře. A co bereš za svůj největší úspěch v životě? Největší úspěch v životě... Tak já jsem docela na sebe pyšný, že jsem zvládl celý tady ty... Protože ty cestování a tak, protože ono to tak jako hezky zní Španělsko-Amerika, ale je to i zatím by dost těžký situací, že prostě v 15 se sebereš, neumíš jazyk a jdeš někam úplně jinam. Takže jsem pyšný na sebe, že jsem jak ve Španělsku, tak v Americe dokázal vystudovat školu a vlastně zvládnu, zvládnu se tam adaptovat. A děláš ještě nějaký sport krom basketu? Nějaké kráční kolo, no, brusle? Moc ne. No, šipky mi trošku jdou, tady porážím všechny kolegy, ale jinak moc ne. A ještě je taková jedna otázka, jak trávíš svůj volný čas mimo sezónu nebo mimo zápasy? Hmm, většinou jdu do posilky, nebo si jdu zaházet. Takže zase u basketu. jsem <laughs> moc, moc jiného, než basketu není. <laughs> moc jiného, než basket. No. My víme, že tvoje přítelkyně je taky velká sportovkyně. Je mistrně světa. Mohl bys nám říct v čem? A jak jí moc fandíš? Jak, jak, jak moc velkou s její oporou? Ona dělá pole dance. Vlastně ještě s kamarádkou doubles. A já se snažím i být nejco největší oporou, co můžu. No, já si myslím, že tím, že jsem taky vlastně sportovec, takže si dokážeme vzájemně vyhovět a porozumět, že prostě občas všechno jde stranou a je nejdůležitější zápas, trénink nebo nějaké vystoupení. Takže v tomhle si myslím, že si vzájemně pomáháme. Mm, mm. E, no a když jsme byli u té posilovny, že tam Trávíš tolik času, snažíš se vypadat co nejlépe, jak, jak moc se stravou řešíš ji a bereš to jako důležitou část mm, Tak jsem ještě nedošel, no. to právě ten míře mi takhle rozšiřuje obzory, ale musím se pokárat, že ve stravě nejsem žádný, žádný fitnessák, prostě jím, co mi chutná a občas bych se možná měl trošku pohlídat víc. Mm, jasně, jasně. Takže to jsou tvé basketbové kroky, začínal si teda v Plzni, a pak si pokračoval do různých států, musel si být velmi mentálně silný, aby se vždycky přizpůsobil těm okolním podmínkám. A jak, co bylo teda klíčem, alfa-omegou v tom tvém basketbalové kariéře, rozletu, a co bys třeba doporučil příštím basketákům, basketáčkám? Tak rozlet, rozlet byl asi f hodně fyzickým fondem a nějakou zarputilostí. Já jsem takový docela soutěživý a nerad něco nechávám nedodělaného, takže když se do něčeho pustím, tak to prostě dokáž, dokážu nějakým způsobem většinou dovést do konce. A to bych vlastně doporučil všem, že když se do toho nejhorší je ten první krok a pak to prostě nějak, nějak dodělat, zatnout zuby a ono se to vždycky nějak vyvrbí. Jasně. Co jsi jako 15 letý představoval, když ti, když ti řekli, takže Honzo, ty jdeš do Španělska, připrav se na to. Ty jsi měl teda 15, uh, už jsi byl na střední nebo? Nebyl jsem na střední, já jsem právě šel po dokončení vlastně devítiletýho, byl jsem na Gimplu, ale vlastně po základce jsem šel. Takže osmiletý Gimpl to byl takový. Osmiletý Gimpl v kvartě, po kvartě jsem zvednul kotvy a já jakoby jsem byl 15 letý dítě, takže jsem si to moc nepřipouštěl. Já jsem se už viděl někde v Eurolize, takže máma mi koupila nějaké španělské doučování, anglické doučování a já jsem na tam moc nechodil. <laughs> prostě. prostě. už jsem se viděl jako dospělý chlap a tady si ze mě všichni sednete z tu na prdel. Úplně to tak nebylo, jasně, ale jasně. úplně jsem si nepřipouštěl nějaký. Jo, to se občas stává, že si ten člověk v svém rybníčku, v tom své, bublině, si říká, že je jako králem, ale ten svět je větší a ne všichni si sednou na zálech, to je pravda. To je pravda. Jaké bylo ve Španělsku ubytování? Jestli jsi si bydlel jako se svými spoluhráči na, na, nějakém bytě nebo na hotelu jste bydleli nějakém klubovém? Tak ta Malaga to měla docela vyřešený, že měli takovou jako rezidenci pro ty hráče, platili tam vlastně takového hlídače v úvozovkách, co nám i pomáhal vlastně se školou a to. Se mnou teda strávil hodně času, protože já jsem tam prostě přišel a vůbec jsem neuměl španělsky. Přišel jsem první, rok, první den do školy a oni se mi zeptali, jak se jmenuješ a já jsem na ně koukal jako, ne, nevím, něco mi tady povídáš. <laughs> <Pak vůbec, laughs> Takže to vůbec, vůbec, vůbec bylo to fakt od úplných základů, jsem prostě seděl Prvních tak půl roku jsem měl vlastně vlastní doučovatelku místo té školy. Vlastně jsem šel i o rok jakoby níž. A seděl jsem s takovou obrázkovou knížkou a ukázal jsem kachnička, <laughs> <Leporelo>. <laughs> pejsek a takhle. Takže to bylo fakt jako od úplných začátků a bylo to hodně složitý <laughs> Takže nakonec o, jsi teda nechodil toho půl roku ani do školy? Jenom Chodil při... jsem do školy, ale měl jsem jenom jakoby pár předmětů a zbytek třeba vždycky jsem šel na tři hodiny do školy, a čtyři hodiny s tou, s tou vlastně učitelkou, takže jako měl jsem hodně takovou osobní osobní peč. Ty Jsem musel hodně dohánět, pak to to o rok jsi si to teda ještě prodloužil u nich? Tak ono vlastně, Španělsko má úplně jiný vlastně ten, ten vzdělávací systém, že tam je pak ta střední jenom dva roky, ale mají delší základku, mm -hmm. takže mi to nějak jako vyšlo, mm -hmm. že vlastně za ty čtyři roky jsem to tam za pět let jsem to vlastně pak udělal střední školu ve Španělsku. Mhm, jasně, takže a ta je ukončena nějak podobně nějakou velkou zkouškou třeba, jak je to u nás? Tam nebo? se dělá jakoby maturita, ale není to úplně maturita, je to spíš jako příjmačky na vysokou školu, mhm. který jsem taky udělal, ale nakonec jsem je teda nevyužil, protože ve, v Americe se na to nikdo neptá. Nikdo že? neptá. A už jsi, ty už jsi nějak jako připravoval na tu Ameriku třeba dopředu, nebo to bylo, uh, ta celá z, z ničeho, ta, ta volba, že budeš pryč? Tak jako já jsem viděl v té malaze, že to bude složitý, že to nebude asi až takový šláger, uh -huh. takže jsem vlastně hledal nějakou jako cestu, jak ten basket využít a ne se prostě vrátit v nějakým uvozovkách, jako od, odsase mezi nohama zpátky domů za maminkou, uh -huh. takže jsem zvolil vlastně tady tu cestu, že ten rok se budu připravovat na Kanárech a pak to zkusím do té Ameriky. No. Jo, takže jak si to představuju, ty Kanáry, to byl asi velký drill, hlavně basket, třeba i trojfázové tréninky. Tam to bylo úplně bláznivé. No, tam jsme prostě stávali v 6 hodin ráno, běželi do haly, já jsem pak šel do školy, Vět, někdy po obědě jsem šel na další trénink, večer ještě posilovna nebo další trénink, jako tam to bylo fakt náročný, a ještě jsme se do toho vlastně měli udělat, naučit anglicky, aby jsme pak udělali ty SAT a vzali nás do té do Ameriky, takže tam to bylo hodně náročné. No. Musel si jít tou oklikou přes Junior College, tam si strávil teda jeden rok. Dva roky. Dva roky, roky si byl na Junior dva roky. College, Snažil se získat nějakou pořádnou nabídku z americké univerzity, z NCAA. Kolik těch nabídek třeba bylo? Dostal jsi jich víc? Nebo jak to bylo s tím uzavíráním kontraktu? Já jsem si na konci toho prvního roku jsem si zranil koleno, uh -huh. takže jsem byl taky z toho nejistý, Zlobilo co mám dělat. Roku? Jako nikdy jsem nebyl předtím zraněný, tak jsem to vzal na jistotu a vzal jsem první nabídku, co přišla, první den, co jsem mohl podepsat. Uh -huh. <laughs> Jasně. Nevím, jestli to zpětně, možná jsem to mohl trošku risknout, ale zase třeba mi mohlo to koleno zlobit dál. A uh -huh. Už by, už by, to prostě, tam je hodně hráčů na ty stipendia, takže to není úplně zase jednoduchý, tak jsem to vzal na jistotu. A zpětně, nebo později si pak dostával těch nabídek víc, že si věděl, že si mohl i třeba do lepších univerzit. oni, pak jak už si jednou tam podepsaný, tak už se o tebe jako nezajímají, prostě tě škrtnou ze seznamu a... Hmm. Ale jako cítil jsem, že bych asi možná ještě nějaký... A tam ani nejde o třeba tu výkonnost, ale jakoby je tam hodně i jak zapadneš do toho týmu, styl hry, všechno, že jsem si možná mohl vybrat trošku, kde bych zapadnul víc, ale zase žil jsem dva roky v New Yorku, což se ne každému poštěstí, uh -huh. takže zase zpětně nelituju, prostě uh -huh. to tak je. Jasně. To jsi nám vyprávěl nějaký příběh o tvém bývalém spoluhráči, že když hrával s tebou, tak to byl takový neviditelný kluk s jedním bodem na zápas, skoro žádnými minutami. a jak to tam přesně bylo? Pak se stačil změnit systém? Tak to bylo, no, že on vlastně můj první... Když jsem... já jsem tam byl, tak on byl vlastně první rok, tam přišel a byl úplně špatný. Trenér ho dostal prostě psychicky pod deku a dával bod na zápas, vůbec netrefil spod koše nic. A pak přestoupil, odnova prostě sedlo mu to tam a teď je z nejlepší 500. konference, takže... Je to hodně, si myslím o nějakém systému a jak zapadneš a uh -huh. není to tak jednoduchý. No, a když právě srovnáš ten drill, uh, určitě tě připravovali na to, uh, na těch Kanárech, že říkali, stejně to bude i na univerzitě, budete makat od rána do večera. Bylo to stejný, nebo na univerzitě to bylo uh, třeba lehčí ve srovnání s Kanářskými ostrovy? Já si myslím, že když přežiješ Kanary, tak už asi přežiješ všechno. <laughs> <laughs> Takže si myslím, že to bylo rozhodně lehčí. Pak jako... Bylo to taky, jsme museli vstávat vše, schodit do posilky, to je takový americký bych řekl, že tak oni si říkají, že makaj, mm -hmm. ale nebylo to nějak jako extra složitý. Takže třeba trojfázové tréninky tam nebyly. Ten náš trenér spíš vyznával, že musíme díl trénovat, takže a. my jsme prostě měli trénink tři hodiny, tři hodiny a půl, což to bylo jako hodně, než si na to člověk zvykne. Ale pak jsem zase přišel do Opavy a tady hoďka a půl a to uteklo jak nic. <laughs> A jak třeba probíhaly ty tréninky v Americe? Jestli jste víc drillovali, nebo víc hráli, stříleli? Tak to podle mě hodně záleží právě na ty filozofii toho trenéra, který tam má jako hodně volnou ruku. A ten náš trenér, tak ten furt, jako spíš jsme všechno hráli. Furt to bylo na pět na pět, furt jsme běhali tam vlastně on nevyznával ani auty, takže tam se běhalo po celé hale za míče. <laughs> Pak vlastně tam má, že můžeš jenom 20 hodin, jsou nějaký pravidla toho NCA, jenom 20 hodin týdně trénovat. Aha. A pak zase máš ještě nějakých 10 hodin na nějakou fyzickou přípravu a to, aby si jako ty trenéři to nepřeháněli. A ten nás tak jako by, když už jsme těch 20 hodin přesahli, tak nám dal volejbalový míč a hrajte dál. <laughs> že to se počítá zase do nějaký jiný tabulky, <laughs> takže to bylo <laughs> wow. úplně... No a když jsme u těch realizačních týmů, trenér, tam je docela známe v Americe tím, že mají budget peníze i na velký realizační tým. Kolik jste měli asistentů, kolik jste měli, a nevím, podávačů při střelbách a tak dále? Tak to jsme měli hodně, no. Tam prostě to vyjde tak jeden takový podržtaška na jeden a jedna, třeba dva hráče, takže je tam nějakých sedm podavačů, pak třeba tři čtyři asistenti, jeden asistent hlavního trenéra a hlavní trenér, Takže jako fakt hodně lidí. Mm, hodně lidí. A co třeba cestování? Cestovali jste busem nebo třeba někdy i letadlem? Tak my tím, že jsme byli jakoby Malá škola v New Yorku, tak i ta konference byla taká menší, takže jsme většinou jezdili jenom vlastně po státu New York, takže tam vlastně všechno bylo třeba do tří hodin, to jsme jezdili autobusem. Akorát jeden zápas ročně byl vždycky v Buffalu, tak to bylo asi 6 hodin a to jsme lítali. Mm. A no a v tom New Yorku, jak si to dokázal využít, to žití v New Yorku s tím basketbalovým plánem? třeba jak dlouho trvá sezóna a pak ten zbytek, kdy si mohl už de facto si dělat jenom ty akademické věci a chodit po New Yorku, užívat si ten život. Tak tam ta sezóna je kratší, abych řekl, že trvá někdy od prosince do března, takže je to rozhodně kratší, ale zase pak se prostě musíš připravovat a ten náš trenér jako v tomhle byl docela přísnej, takže my jsme jeli v podstatě nonstop i s volejbalovým míčem p no? Ale jako rozhodně byl čas se podívat prostě na Madison Square Garden, kde jsem vlastně i měl to štěstí hrát. A jako takže rozhodně jsem si prošel New York a tak, takže to bylo super. A jak tam třeba probíhalo ty zápasové dny, jak často jsme měli zápasy? Jestli to bylo jak třeba tady dvakrát do týdne, nebo jak, to je třeba v NBA, že hrajou co druhý den? Tak tam to bylo tak něco mezi. Jako tím, že je ta sezóna kratší, tak je to jako nahuštěn, že se hrajou třeba tři za, tři za týden, občas dva, tři. Takže je to tak něco mezi, bych řekl. Mhm. Že tam potom muselo asi hodně i dbát na tu regeneraci, aby to tělo bylo připravené na další zápas. Tak zase ti je 20, takže to ještě, <laughs> to ještě, není tak strašný, to, se, to tělo to vydrží. <laughs> No a s kým si teda trávil třeba nejvíc času na těch univerzitách? Byli to tři spoluhráči nebo někoho si našel ze školy, třeba ze spolužáků? Jak jsi hledal kamarády celkově? Tak já hlavně nechci, aby to vyznělo nějak rasisticky, ale jakoby já jsem byl jediný bílý v tom týmu a jako to je takové těžké téma, ale já bych řekl, že oni mě mezi sebe až tak nevzali, jako prostě, že to nebylo nějak, že bych byl v jejich hudu. Takže já jsem tam hodně kamarádil právě s těma podavačema. S podavačema, nepochybně vysoká škola a v Americe, v New Yorku, je hodně jo, o studentském životu, tak se právě, tam právě na to, jak jsi třeba nacházel kamarády, no. no. tak jako nějaká party tam byla občas, ale zase se dostáváme, že to byla malá škola, takže to nebylo až tak úplně jako ve filmech, ale prostě, no je to studentský život. <tějí> A když se zeptám ještě, kdo byl třeba tvým nejlepším spoluhráčem? Tak já bych řekl, že asi v Malaze, tak tam byl vlastně Domanta Sabonis, což je teďka dvakrát All-Star NBA, takže to je, bych řekl, jako solidní kalibr hráče, takže ten. A pak ještě velký kámoš za tu dobu tam byl docela Alex Abrines, kterým jsme vlastně bydleli na té samé rezidenci a strávili jsme spolu docela dost času, i když teď se to nějak ten kontakt vymazal. A jako takže asi ty dva bych řekl. No a třeba v době, když jsi s nima hrál nebo si je výdal, řekl bys to do nich, že mají aspirovat třeba na NBA a tak dále? Tak ten Alex, ten měl třeba vždycky takový, že když potřeboval, tak zahrál. To byl hmm. jako jeho takový šestý smysl, že vždycky, když potřeboval něco se ukázat, tak tomu zrovna vyšlo. Na nějakých šampionátech byl vždycky MVP, protože prostě ve finále zahrál. A... Takže u toho bych to i typoval, ale třeba ten Domas, tak ten mě nepřestává překvapovat. U toho si myslím, ten mě jako fakt překvapuje, a kam až se dokázal dostat a jako klobouk dolů. Uh -huh. uh -huh. A třeba ta Euroliga, za prvé je to pořád třeba tvůj cíl? Chtěl bys se tam ještě podívat? Myslíš, že to je možný? Tak podívat bych se chtěl, ale jako asi to není úplně reálný, bych řekl. Už to asi, už to asi nedopadne, to v těch 15 jsem si to tak maloval na zeď, ale <laughs> Teď už to tak nevidím. Jasně. Když jsme se bavili o těch tvých spoluhráčích, kteří skončili třeba v Eurolize, jaký je tvůj oblíbený tým? Tak já i kvůli tomu Alexovi tak sleduju Barcelonu. Líbí se mi, jak hrajou, výborně brání a hlavně Šarunas je taky docela sranda. Ten trenér, jak tam skáče, takže to mi, ten je to asi můj oblíbený tým. No a kdybychom tak pozdvihli, jak si určitě všichni fanoušci všimli, že se snažíme žít sociální sítěmi, zlepšit ten kontakt mezi námi, mezi klubem a fanoušky. Jak bys zhodnotil třeba media day, jak se tomu říká den, když se třeba fotíte všichni hráči v týmu v USA, nebo jak se celkově starali o ty sociální sítě a kontakt s fanoušky? Tak děláte to dobře, kluci. <laughs> Ale... To jsme Ale... <laughs> to jsme Ale jako měli jsme prostě, vždycky před sezónou byl prostě den, kdy jsme se fotili na různé způsoby tam s míčema a pak jako na sociální sítě. Bylo to tam trošku dřív, než je to tady. Vlastně tady bych řekl, že se to rozjíždí až vlastně teďka. Tam už to bylo těch třeba pět let zpátky, když jsem tam byl, tak to bylo vlastně normální ale zase to nebylo na nějaké úplně top, top úrovni víc než třeba tady bych To nebylo za nás všechno. Děkujeme Honzovi, že přijal naše pozvání a strávil tady s náma nějakou dobu. Díky za pozvání, hezký večer. Tohle byl devátý díl podcastu Mezi koši. My jsme moc rádi, že jste ho dokoukali do konce. Těšte se na další díly, kde budou rozhodně velmi zajímaví hosté. viděnou.